Rok 2011. Po zemětřesení a následné tsunami v Japonsku dochází k havárii v jaderné elektrárně Fukushima. Umírá Václav Havel a tenistka Petra Kvitová poprvé vyhrává Wimbledon. V, v Moravskosleské lize vzniká třetí kategorie muži nad 35 let. Rok 2011 se dá nazvat rovněž rokem Opratic. Ty získávají zatím jako jediní v historii zlatý triple. Vítězství ve všech třech kategoriích.